Takže jak jsem slíbil, jeden z mých nejoblíbenějších pevných nožů, kromě F1 od Falknivenu a Backeru Anchorage, dostal tohleto krásný horizontální pouzdro. Ten už je úžasný, ale byl prostě retardován tímhletím toulcovým pouzdrem na karborundum, který není, je sice praktický, ale není důstojný tak skvělýho nože, jako je Kershaw Echo. Takže dostal od nás horizontální pouzdro, horizontálně vertikální, samozřejmě se dá použít v obou způsobech. Rozevinatelný popruhy na nošení horizontálně. Samozřejmě se dá i otočit, že pak jsou ty patenty na druhé straně, tak aby tam mohla být tato klopa na nošení běžně vertikálně. Samozřejmě celý to jde rozebrat. Pokud se rozhodnete nosit ten nůž jenom horizontálně, pak tohle to můžete sundat a nosit ho pouze s těma okama pro horizontální nošení. Je tady taková těsná vychytávka, že ten nůž jde mnohem líp vyndat, pokud je povolená tato vrchní, ten vrchní řemínek. Potřeba samozřejmě to pouzdro vychodit. Je to kůže, poměrně silná kůže. A každý kožený pouzdro je třeba trošku třeba máznout a rozhodně vychodit zpočátku. Ten nůž jde poměrně hodně stuha. Brání tam právě i ten řemínek, který je lepší si povolit. Když tam vrátíme i tu klopu pro nošení vertikálně. Takže všechno jde levá, pravá, horizontálně, vertikálně, taky pravá, levá, na rozdíl od světových výrobců. My na leváky myslíme, protože jsme s nima v denním kontaktu a o jejich problémech víme. To pouzdro původní je samozřejmě zdarma součástí balení, takže pro nějaký občasné použití zůstává.